Chci se vás zeptat ještě jednou. Teda ten reklamní plakát se vzal tady odsud, ano. Asi před 4 hodinou. A proč jste ho teda vzal? Z jakého důvodu? No já říkám, já si teďka myslím tohle, že bych ho dal na balkon, pak, že nám dělají nový balkony a... No to, jo, že byste ho otočil dovnitřku tím, tou reklamou, že byste měl zvnějšku bílý, jo? No. No, já jsem včera šel a tady to plápolalo tohle, tak jsem říkal, že si to dneska vemu, no. Pašáci to nemají přidělaný, nebo já nevím, to ne. No, když jste měl u sebe kudlu, lidé vidět, že je všechno odřezaný, jo, takže jako přidělaný to asi bylo, že? No trochu jo, ale no. Jako nemoc asi, no. Takže přiznáváte se, že jste si vzal, jo, tu reklamu. Přiznáváte to. Dobře, no.